Ahoj děti! Na straně 41 jsme již u čtvrtého cvičení, u kterého si opět společně přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. Tak čím začneme? Příkladem 34-7. Vždycky se snažíme, abychom si něčím pomohli. 4 minus 7, je, je. ale když si vezmu desítku, 14 minus 7, tak to už vypadá lépe. To umím vypočítat a vy to umíte vypočítat rychle. Vy už mě říkáte, že se to rovná 7. Takže tohle určitě použijeme. Takže tady máme 34 minus 7. Tak poškrtám... A pozor, já jsem vlastně tu třetí desítku zničil, dostal jsem se do druhé desítky a ještě mi tady jo, těch sedm zbylo. Takže výsledek ne sedm, ale dvacet sedm. Jedeme dál. Čtyřicet čtyři mínus sedm. A pomůže mi vlastně stejný příklad. 14 minus 7. Tak fajn, takže jak to vypadá? 44 minus 7 a tahle desítka už není celá. Tahle plus jednotky rovná se 37. No a u posledního příkladu si vlastně pomáháme stejným způsobem. 54 minus 7 rovná se 47. Tak zkontrolujeme, máme to správně, vy si to doplňte a budeme zase společně pokračovat dalším cvičením, ano?